Už teď se cítím na chcípnutí, ale než nějak to zvládnem. A dneska nás čeká prý asfaltování, což je prýž jako ta největší sračka, co můžeme dělat, takže jako super. Tak doufám, že to přežiju ještě když těmi palcema, když to mě všechno trvá. Či k tomu jdu o pár minut pozdělat, to snad kluku nebude zase tak vadit, protože oni většinou přijíždí tak o půl hodiny později. Takže tak. Jsem tady ještě včas, nikdo tady není, tak dám ještě když tak odepíšu asi. A měl bych se trochu probudit, ty píče. Já sobě dám, to mi poslal kilo, takže už jsem zavedl a nemusím se jen vracet ani zpátky. Mrda, mě do huby. Já si jen prdel. Ale píče, teď jsme dělali asfalt, kámo, jestli jsi to udělal těžce špatně, kámo. Mě to připomnělo časy, když jsem dědovi volal. To, když jsem dědově maloval nějaký plot nebo něco takového, kámo, a mě si z toho laku udělal špatně, protože jsem se zabil, tak jsem si mám zabil, kámo. A dobrý nakonec, pohoda, no. Dobrý, jde se na oběd, ready. To jsem zrovna polknul ještě ryváč, ne, vole, tak jsem si říkal, ty píčo a prgáč, kterých jako mám nedostatek, víš co, v podstatě, aby se říct, budu muset snižovat dávky asi. Tak kámo, píčo, bych to ještě vyblil, kámo. Přímo jsem ho kopnul a pak mi začalo špatně jak zmrt, kámo, svý výpadu. No nic, jdeme si dát něco dobrýho, i když mi odjeli vlastně to se svačinou, s autem, kámo, takže ale od toho má stovku, takže si něco můžu pořídit a pak se ještě dojíst. Teď si dáme cigaretku, díky tomu, jsi můj zachránce, jsi můj princ na bílém koně, jako vždycky, vole. Najet jsem se krásně, vole. A to, a pak jdeme zase na ten asfalt vymrdaný, asi myslím teda. Tak doufám, že se dneska nepobliju, ty píčo. Uhu. A to, takže tomu už dojím 3 kilo. Zachálej. Pak litra za sásku, že si nenapiju piva týden, kámo, dal jsem se na první den. A teď jsme ale dali ještě, takže už je to 1300. A dali jsme ještě jednu sásku, kterou tady nechci rozvádět. Ani tady nebudu rozvádět, vlastně nějakou vrtku, tady mám kouřil čůráka, to je jedno. A, no, takže to bude spíš 3 kilo asi než 1300, to je jedno.